Čaute, tu je Lukáš zo Streetu a máme pre vás jednu super akciu, ale na to, aby ste sa dozvedeli, čo to vlastne bude za akciu, si poďte so mnou zabehať. Takže poďte. Takže sme tu. Vítajte, toto je to čarovné miesto, kde sa dozvieme viac o akcii, o ktorej som vám rozprával. Troška som unavený z toho behu, ale to vás nezaujíma. Takže poďte, ideme zaklopať. Haló, je niekto doma? Čau, kde seš? Ještě čekáme. Tak ideme. Ľudia, sme tu konečne, nachádzame sa v priestoroch primárnej prevence. A o čo to teda v tom videu ide? No konečne vám to vysvetlím, počkajte, dám záber, tam sú. Tak práve tie dve nám vysvetlia, že o čo tu vlastne ide v tomto videu konečne a čo po vás chcem. Takže áno, za chvíľku sa vidíme v ďalšom zábere. Zdarec! Jarmi! Tak o čo teda ide, prosím ťa? Čau lidi, Luke, prosím tě. Kdybys měl uši na správném místě, tak už dávno víš, že Selfie Run, který bude 8. října 2016, že? 2016, tak bude celý o tom, že se sejde parta lidí, která chce podpořit činnost na naší primární prevence. Takže o to tady jde. Dobré, aha. A ta primární prevence, prosím ťa, to ako čo tam robia? Čo tam robia? Leňo, čo tam robíte? Počkaj, Leňo, čau! Čau. Prosím ťa, čo robíte na primárnej prevencii? Tyhle, Luke, na primárce v podstatě chodíme do škol za dětma, do tříd. Tam si s nimi povídáme na různá témata. Sex, drogy, vztahy, počítače, kyberšikana, různý témata. Záleží na tom, co právě teď ty lidi zajímá. A snažíme se jim zážitkovou formou vlastně předat nějaké informace. Možná je i třeba něco naučit. Ľudia, tak si to počuli, no proste peniaze sú treba, je to jasné. Tuke schále, rozumieš, akože mange není, chleba není, sol není, všetko. Ale viete, čo mi vrtá hlavou? A to je ten názov. Selfie Run, akože to čo je? A ja si myslím, že nám to vysvetlí najväčší úradník na svete a to je Jarmi Foxy, takže Jarmi, prosím ťa. Moment, tak. Čau Luky, já předpokládám, že umíš anglicky, ne? Trošku. No, jakože troška iba. No, tak to vezmeme, ty dvě slovička jako takhle oddělíme, Selfie Run, jo, takže začnu od toho Run, jo, protože 8. října 2016, někdy kolem 8 hodiny, začne na Leopolda Pokorného velká akce běžecká, kdy účastníci, a já vlastně to všechny zvu, abyste přišli, si můžou zaběhat na 2 tratích. Na kilometrové pro ty méně zdatné, a podotýkám, nemusíte běhat, můžete to třeba jako ujít normálně, jo. A ty zdatnější na 5kilometrové trati můžou potom poměřit své síly běžecké. A při té registraci tam ráno zaplatíte 100. A ta 100, právě ta 100, o té se tady bavíme, půjde na podporu té naší primární prevence. To, o čem mluvila Léňa, vlastně to, co vlastně děláme a čím vlastně přispíváme tady k tomu všeobecnému blahobytu a zdraví a spokojenosti všech našich občanů třebíčských. Jo. Takže to bude úplně skvělý. Čím víc vás přijde, tím víc peněz samozřejmě vybereme. Není důležitý zvítězit, je důležitý se zúčastnit a
myslím si, že se nám podaří nachystat i nějaký pěkný ceny. Jo, a bude tam nějaký doprovodný program, prosím ťa, alebo čo, akože vieš, ja mám rád klobásky, děti sice nemám, ale nějaký si zoženiem, takže... Já myslím, že se zabaví celý rodiny, jo, protože tatínek třeba si troufne na 5 kilometrů a maminku nechá s dítětem na uskákacího hradu, anebo si tam budou moc děti namalovat takový ty masky, jak se dělají ty srandovní, ty zvířátka. Jakože malování na obličeji tam bude? Malování na obličeji, dobré. Jo, takže já myslím, že to bude fajn. A potom se dostáváme k tomu podstatnému. Bude tam selfie koutek, jo. Každý účastník toho běhu se pak bude moct v tom selfie koutku vyfotit. Ten selfie koutek budou vyrábět naši pracovníci a bude určitě hodně zajímavý a hezký. Jo? Já sama teda nevím, co oni plánují tam vyrobit nebo jak to udělají, ale myslím si, že to bude vtipný a zábavný a že si každý odnese nějakou památku. No, co bychom... Co na závěr? Co na závěr? Na závěr se samozřejmě těšíme na to, že se tam s váma potkáme, že si budeme moc popovídat o tom, co vlastně děláme, že se dozvíte něco nového a hlavně, že si s náma zaběháte a hlavně tím podpoříte dobrou věc. S náma zaběháme, ty běháš. No, já to obejdu. Ľudia, tak ste to počuli, úžasná akcia sa chystá, selfie run, akože selfie-týčka a dojdite, moc sa na vás tešíme, príďte podporiť dobrú vec a ja by som si mal teraz si zabehnúť zase zpátky do práce, takže čaute.